Já děkuji Milošovi Kánskému, pokud máme nějaké dotazy, máme čas, opět jsme v předstihu tak půl hodiny, tak jdeme. Takže bych mohla vlastně půl hodiny mluvit. Myslíte? Já se napřed představím, jmenuji se Milada Vorlova a jsem politický člověk. V roce 89 jsem spadla do koordinačního terénu. Vetřela jsem se do koordinačního centra občanského fóra, kandidovala jsem, byla jsem poslankyní 2 roky v České národní radě. Tak to je moje představení. A teďka jsem chtěla říct k tomu, co se tady říkalo. Myslím si, že krásně na sebe navazovaly tady ty dvě přednášky. Tady o té, v prvním případě, o té službě, která vlastně začíná konáním Pána Ježíše, když umýval učedníkům nohy. Říkal, proč to dělám? Abych vám ukázal, že je třeba blížním sloužit. Dělejte to stejně tak. Já myslím, že tohle je jedna z velmi důležitých myšlenek z Evangelia. Chopili se toho mnozí lidi, filozofové, naposled to vzal jako svoje heslo náš nový prezident, že přišel sloužit, že nechce, aby se mu sloužilo. Myslím si, že ta přednáška pana Kánského byla výborná v tom, že je třeba dát myšlenky do čela toho, té politické strany nebo hnutí. A že hlasovat, to přidávám, hlasovat není o čem, když tam není ta myšlenka vpředu. Když to necháme jenom na lidech, aby hlasovali o čem chtějí, tak udělají demonstrace. Budou žluté vesty pochodovat Paříži a budou křičet, co nechtějí. A všechno to směřuje k tomu, že každý chce si nahrabat pod sebe. A nevidí doprava, doleva, že ti ostatní taky potřebujou. Tak to myslím, že je úplně základní chyba dnešní politiky, že se nestavějí nové myšlenky, za které by stálo za to hlasovat. Při svém poslanectví jsem se snažila prosazovat, abychom nehlasovali, třeba když vyšleme do Evropy poslance, abychom nehlasovali a neříkali naše požadavky, ne naopak, abychom se snažili vždycky koukat, aby bylo rozděleno správně to, co je, jak v rámci republiky, tak v rámci Evropy, a ne urvat z toho, co nejvíc pro sebe. Tohle by se dalo samozřejmě rozvést, já ani nemám tu schopnost a ani na to nejsem připravena, že bych něco přednášela. Ale snad jste mě porozuměli. Myslel jsem, že se rozumíte více. Ty pane, ty pane. Tak ještě pan Eisenhower má dotaz. Ani ne dotaz, jenom bych jako chtěl něco říct, aby zaznělo. Jo, to, že tady jsme, to, že vůbec existujeme, proto můžeme děkovat Bohu. Ten je původcem všeho. Ten nás přivedl k nicoty být. A vlastně Bůh je základem veškerého našeho jednání, veškerých činností mluvných základem. I v té monarchii, monarchie začíná nebo padá s Bohem. Buď to vezmeme tak, že ta moc je dána od nás, od lidí, a pak to není monarchie. A nebo to vezmeme tak, že ta moc pochází od Boha. Je nějaký panovník a ten může být z vůle Boží tedy. Z Boží milosti nebo z Božího dopuštění. Ale je od Boha. Jo? Čili, když bychom vzali monarchii bez Boha, tak vlastně monarchie není.
Kdybychom vzali monarchii v tom protestantském stylu, tak sice jako teoreticky říkáme, že to tak je, ale vlastně s tím reálně nepočítáme. No a v nějakým monarchistickým politickým snažení musí být základem ten Bůh zase. Když bychom to vzali, že ten Bůh je jenom tak jako na ozdobu, tak vlastně přicházíme o ten základ. Od něj to musí vycházet. Můžeme například si myslet, já nevím, lepší by se mi líbil Georg než Karl. Jo? No ale Karl je ten, který ho poslal Bůh. To je ten starší, ten, který od Boha na to má nárok. Jestli má nějaký vady, z Božího dopuštění je má. Ale je to ten, který ho tomu poslal Bůh. Co se týče jako toho, jak vycházet s ostatníma v politice nebo vůbec, jo, tak to je záležitost tolerance. Že? Můžu říct, dobře, ty máš nějaký jiný názory, náboženský, politický, já nevím jak. Jestliže neohrožují společnost, si to klidně takhle dělej nebo myslí, že jo. Ale já nemůžu ustoupit z tohohle, že jo. A kdybychom třeba kvůli, já nevím, ateistům nebo komu nebo, jo, v rámci třeba z nějaký politický koalice, měli z toho slevit, z toho, co říkám, že vlastně panovník je ten, který pochází od Boha, který ho Bůh chtěl, no tak pak nemusíme být monarchisti, pak to všechno padá a už je to ta demokracie. Tak to je jenom to, co jsem jako chtěl, aby zaznělo. No. Tak pan Bárka. Já budu hodně asi stručný. Mám pár bodů. Za prvý, koruna česká plní tu roli, svoji roli v tom, že v politickém odpuštění spektru České republiky představuje jedinou politickou sílu, která hlásá to, co hlásá. Tuhle roli máme, nikdo jí za nás nemůže, nikdo nás tomhle nemůže nahradit. Na druhou stranu je otázka, jestli je správné, to, jak si před chvilkou zaznělo, pokoušet se o, já to řeknu, co by nehledanými, chodit o jedných odpuštěních volbách voleb s druhým s 0,16%. A to v některých případech za cenu vytváření koalic, který ne, asi pokaždý jsou úplně optimální. Takže já si osobně myslím, že role koruny české je v tomto období nikoliv v hlásání jakýchsi příprav na jakýsi převrat, ale v tom, aby vysvětlovala trpělivě, dávala lidem před oči všechny výhody a výhody všechny hodnoty toho, co už po tisíce let vlastně znamená ta zkušenost monarchistického uspořádání, samozřejmě monarchistického uspořádání odpovídajícího dnešní době, to znamená pravděpodobně formou parlamentní demokracie. Poznámka poslední, pan kolega připomněl Herceru Karla, jestliže jsme monarchisté a legitimisté, potom máme svého šéfa, prostě máme, my víme, kdo to je. Měli bychom asi víc sledovat, co říká, co dělá, a i když ne úplně přímo, tak jak si jsme natolik schopni asi číst z jeho některých poznámek, nebo ne jenom přímo projevu, abychom věděli, že on nějaké cíle sleduje. Pracuje v rámci daných
poměru zrovna tak, jako by čeká, protože v rámci daných poměrů nic jiného stejně nemůže. A víme, jak pracuje, v Evropě, pro Evropu, víme, jaký má zhruba představy o tom, jaké léčení současná Evropská unie potřebuje. Měli bychom v tomhletom následovat, uvědomovat si, co asi chce, a rád bych upozornil na to, že i tam dochází k určitému posunu. Připomenu vám, že ještě před několika lety v rozhovoru zásadně tvrdil, vždycky důsledně tvrdil, že éra monarchie v Evropě, té monarchie, tak jak si představujeme, teda podlaickou monarchii, je historická minulost, neobnovitelná, jednou provždy skončena. Uplynuly 3 roky a mám pocit, že to bylo loni v jednom rozhovoru Čecha pro českého novináře, že to na závěr, naše rodina je, necituji možná přesně, naše rodina je vždy připravena převzít odpovědnost. Dochází tam teda k jistému posunu a já si myslím prostě, já už končím, že tyhle ty okolnosti jsou prostě dané a všichni je známe. A že by měla koruna česká najít optimální roli pro sebe v tomto vývoji a neplýtvat někdy silami tam, kde to nemá žádný prostě efekt, žádný smysl. Daleko větší efekt je to vysvětlování, samozřejmě chytrý, poučený, vytrvalý, bez představy, že příští úterý ve 2 odpoledne budeme mít král. Děkuji. Já chci potvrdit obě věci, které říkal Honza. Nám to taky chviličku trvalo, mluvím teda za Plzeň, za korunu českou v Plzni a v okolí. Bez ohledu na to, jestli děláme nebo neděláme kampaň, bez ohledu na to, kolik jsme dostali strašných 1000 letáků, soustředí a podobně, jestli máme plnou kandidátku nebo poloprázdnou, my máme pořád zhruba stejný výsledek u těch voleb. A to je krom toho teda jeden z nejlepších vždycky v celý zemi, no. Ať už je to jakýkoliv formát voleb rovná. No a prostě souvisí to s tím, a my už to tak dávno bereme a hrozně jsme se uklidnili, když jsme to přijali, že to je taková maratonská práce, jenom pořád v každých volbách, víceméně zadara, za půl darma, dávat všem najevo, existují monarchisti. Dřív si lidi ťukali na čelo, nebo se nás ptali, co to je, pak už se jenom tak jako culili a trošku lípali. A moje osobní zkušenosti a zkušenosti kolegů, kamarádů z Landfriedu a spol, tak prostě to taky potvrdí. No. Už se na nás dívají malinko jinak ti lidi a my pořád bereme, že to je maratonský. Nikdo z nás si nepředstavuje, že to bude pozítří, že bude povýšení do šlechtického stavu a budeme mistři světa a moleta. Prostě ne, takhle ne. K tomu ještě, poslední volby, to bylo před rokem. Byli jsme tlačeni z vedení koruny české, byli jsme stíháni jistým pánem v Plzni, který skládal ohromnou koalici do vole. Strašně moc o nás stála, nám to bylo krajně podezřelé. Proč? No a for byl v tom, že když skončily ty volby, tak koruna česká si udržela svůj standard a tadyhleta zvláštní koalice, tak měla horší výsledky než my. Tak si říkám, no ještě, že jsem, dobře, tehdy jsem to vedl, ještě, že jsem strašně tvrdě trval na tom, že půjdeme sami. Protože když jsme v koalici, když si nás takhle vykostili lidovci v nějaké koalici a tak dále, když jdeme sami, tak aspoň držíme značku. Když jdeme s někým, tak je to rozplyzlé. Pak se mě lidi ptají, jestli jsme byli ve volbách. No byli, no. Oni nás nenašli. No, a když potom ten pán s těmi dalšími subjekty skončili až za námi, s těmi vtipnými promilemi, tak to nám jenom říká, že jdeme správnou cestou v rámci těch možností, které vypadají možná zoufalé, ale prostě zoufalé nejsou. A ještě druhá poznámečka,
A co se týká dynastie, tak ten rozhovor, který zmiňoval Honza, ten nás taky velmi nadchl. A když potom sledujeme, co se odehrává na církevním poli, zejména s těmi ostatky blahoslaveného Karla, tak si říkáme, no to už musí být plán, to už... Já jsem mluvil v Brandýse s Patrem Žonajem, který vede monitivní ligu na Slovensku. A nikdo neví přesný plán, ale prostě už to vypadá jako plán, mimo jiné. Je jasné, že, nebo mně, nebo nám, je jasné, že monarchie izolovaně v Česku se zařídit nedá. Mimo jiné by to narazilo na jazykový problém, ono to vypadá triviálně, ale v dnešní době to prostě není triviální problém. A pokud by měl být panovník izolovaně v Česku a nemluví plynně česky, tak prostě i pro řadu monarchistů by to byl problém. Ale stejně, co s tím? Takže opravdu jediná možnost je nějaká federace, konfederace, já nevím, personální unie, prostě něco takového. Musí to být soustátí, v každém případě to musí být nějaké soustátí. A tam i odpadne ten jazykový problém, protože nemůžeme chtít po jednom pánovi, aby hovořil plynně slovensky i maďarsky, já nevím co všecko. Němčina, ať se to komu líbí nebo ne, by byl menšinový jazyk, on má nějaké svoje potíže ten jazyk. Stejně by to byla angličtina, bylo by to tak jako findy, nebo já nevím, no. Jazyk nadnárodní, nikdo by si to nemohl přivlastňovat. A hlavní ovšem je ta politická věc v Evropě, v těžce zkoušené Evropě. Tak jo, tak pan Kránský, jo. A po něm pan Divecký. Já bych ještě reagoval tady na příspěvek. Potom teda je otázka, co s korunou Česko. Protože já jsem vlastně i s bývalým předsedou se bavil o tom, že o politickém programu, o politickém zapojení koruny české do standardního prostě boje. Vlastně to, co vlastně je to, že Radim Špaček říkal, že prostě ne, i ostatní někteří. Koruna česká je prostě podpůrná organizace, nějaký spolek, proto, že to někdo asi zařídí, ten návrat toho krále. Ale to je přece blbost. Vždyť je to standardní, prostě politická strana, která láká prostě lidi na to, aby se stali členy a pak jim řekneme, že prostě, no, pan král, teda Karel Habsburský, se teda rozhodne, ne, přece z mýho pohledu ta aktivita prostě musí jít prostě z dola, to znamená připravit politické podmínky pro to, já vím, že se to jednoduše říká, a předat korunu Karlovi Habsburskému. A ne obráceně, že se bude čekat, až se to tady rozpadne. Je to vůbec možný? Potom teda je otázka, co s korunou českou, teda, když bych měl přijmout, teda rozpustit ji. Já myslím, že jsme si na to odpověděli před dvěma minutami. Ne. Nechte mluvit, Ještě pan Divecký, Když jste tady reagoval, tak jste vlastně řekl, že ta monarchie dává smysl pouze, parafrázuji mírně, pokud si uvědomíme, že je Bůh, který je na počátku všeho, který dává všemu smysl a řád. A já se teda jenom ptám, že já jsem sem přijel s otázkama, ne s názorama, já hledám odpovědi na své otázky. Kam vlastně, kdybychom se vraceli jako historií do nějakého pevnějšího bodu, kam se vlastně vracíme? A to je i moje poznámka panu Kránskému. Já se totiž obávám, že vy pod slovem monarchie vidíte řešení všech problémů, které existují, nebo aspoň tak to mě prvou působilo, ale já si myslím, že monarchie tak, jak funguje v Evropě, vlastně nic neřeší. Já když se podívám na dnešní monarchie, my si to jako namlouváme, jak ty monarchie jsou perfektní, a jak je to tam všechno skvělý, ale v těch monarchiích to vůbec nefunguje a ten král v podstatě žádnou funkci už tam neplní a je to dožívající model. Když bychom se chtěli posunout o kousek dál, před rok 18, tak se obávám, že ani tam už bychom nenašli společnost, která by se na tomto základním principu docházela shodnout. To znamená, my vlastně se snažíme vrátit ještě do větší hloubky v té historii, v době, kdy byla shoda na tom, že
všechno, co člověk má, mu dává Bůh. A do takovéhle vzdálenosti vracet společnost je hrozně jako, to není. Jasně, já jenom zareaguju, protože tady padlo moje jméno. Teď je přece ale jasný, že tady nejde jenom o monarchii v Evropě. Tady jde ale o nás, jako o Čechy. Teď se podívejte, jakou stopu ten František Josef tady zanechal. 68 let vlády a ten monarcha v podstatě tady v té prezidentské funkci furt existuje. Ano, já vás jenom přerušuji. Začíná se z toho dávat. Diskuzní klub. Martin. Diskuzní klub. Martin to vedá. Já jsem nechal... No, já jsem se akorát divil, že to neřídíte, pardon. Jo. Pohodě. Souhlouva. No, tak. Přišla nekompatibilní reakce, tak se nám trošku strhla diskuze. Ne, on je to tím, že vzniknul prostor, že přednášky byly tak krátký, že vzniknul prostor, proto to Martin nechal běžet. To jsem měl vědět. No. Jo. Proto to Martin nechal běžet, že vznikl prostor. No, tak ještě pana Jiskova. Tak já to zkusím. Já jsem říkal, že vlastně ty monarchie protestantský sice jako tu teorii by jako měli, ale vlastně nikdo ji tam nebere vážně. Z tohoto plyne. A díky tomu ty monarchie vlastně jako ten přežitek, jo, existují v tom novodobém systému. Kdyby to byly klasický katolický monarchie, už by nebyly. Jo? No a to, že jako vlastně ten panovník má mít to poslední slovo, moderně by mohlo být tak, že by třeba byl ten parlament, jo, ale ten panovník by tam mohl mít to právo veta, přes který by nejel vlak. Když parlament odhlasuje, že máme 46 pohlaví a panovník řekne, že ne, tak v tom jako by byl ten jeho vliv. V tom by byl ten jeho vliv a takový vliv jako by, jako měl být, jestliže počítáme, že ta monarchie pochází z hůry, že nevychází z našeho hlasování. No. Tak ještě pan Štogr jako poslední dotaz, pak byste přesunuli diskuzi. Strašně rád, že jste se otázali, kam, jak daleko se chcem vracet. Protože ta otázka by opravdu měla být promyšlená. Dřív, než si řekneme, že si vlastně vůbec nemusíme pokládat. Zase, jsme u toho, že my totiž musíme mít tu otázku promyšlenou proto, že nám kdokoliv může položit. Promyšlet otázky, které si nekladu sám, je zásadní věc, kterou musí udělat člověk, který má vystupovat veřejně. To jako je jako základ, který jsem měl na určitě první třídě. Čili na tu otázku se já snadno odpovím. Proč bychom se měli vracet? Odpověď je jednoduchá. Ale důležité je se tyhle otázky klást. Já mám na tu otázku a já zároveň odpovím, která mám. Já si vůbec nemyslím, že ve Španělsku, který je katolický, je to o trošku lepší než v Británii. Tam ještě horší z hlediska monarchie. To není otázka jakoby vyznání takového nomakového. To je skutečně otázka toho, že se neustále v porozumění monarchii vracíme zpátky. My musíme především promyslet jiný model společenského uspořádání našeho myšlení. Jak myslet jinak společnost, jak jinak myslet sama sebe ve společnosti. Z toho pak vyplývá něco, co prostě se stane samozřejmou součástí toho, co respektujeme jako psané i nepsané. A já bych se od těch diskuzí, které se týkají koruny české, se rád vrátil k tomu, když jsem sem přijel. K Lampínu, protože to je jedna z cest, kdy se dá přemýšlet o tom, jak vytvářet nové skutečnosti, které budou respektované. Jak vlastně pracovat na tom, co jsou nové zvyky. Na co si máme zvykat, na co si máme učit lidi, aby si na to zvykali. Tohle je cesta. Vůbec nejde, já teda samozřejmě jsem taky byl politice, nechci se toho zříkat, ale myslím si, že prostě ta přijmout ty společenské rozbrhy a nechat si diktovat, je samozřejmě nesmysl. Já jsem nikdy nevstoupil do monarchistické strany,
koruny český, protože jsem říkal, donutí vás to, abyste hráli hry, ve kterých budete outsideři. Má to jeden jediný význam, který uznávám, tak jsem volič, to vlastně, že bych nebyl. Prostě je to právě ta, je to zadarmo reklama. Je to zadarmo reklama toho, že se dá myslet vážně království jako takový. Na jednu stranu, stejně tak souhlasím s vámi v tom, že má člověk promýšlet politická témata. A to právě proto, že se ho na něj můžou lidi zeptat. To je stejný jako s tou minulostí. Čili já vím, jaký jsou konkrétní odpovědi, které bych kladl podobný jako já se nechci vracet k minulým rolím království. Tak bych stejně tak se snažím promýšlet věci, jak odpovědět ten, který se ptají na sociální spravedlnost, na ekonomické, na zásahy státu do ekonomiky, a je strašná spousta reálných politických otázek. My přece máme politicky přemýšlet, máme se o tom bavit, máme hledat odpovědi, které by jsme byli schopni dát těm, kdo by se ptali. Nesmíme vypadat tak, že my si hledáme odpovědi, které budeme propagovat. To je zásadní rozdíl. Tak jo, tak děkuji za podnětnou diskuzi. Ještě k organizačním záležitostem bych vám rád představil Zdeňka Procházku, místního historika. Jak jsme slíbili v propozicích, bude k dispozici knihkupectví, kde budou knížky Honzy Drnka a Zdeňka Procházky. A jestli chceš něco o sobě v krátkosti říct. Počítal jsem s tím, že bych měl tady něco o sobě říkat. Já jsem vlastně majitel tady sousedního panství, by se dalo říct. Mám tady tvrz ve Velštění. Jsem takový, když řekl, konzervativní, zpátečnický. Samozřejmě se mi líbí starý Rakousko, současnou teda politiku naší vlády jsem dost zdrcenej. A takže jsem se spíš tak jako uchylil k tomu, že chodím tím krajem, píšu knížky o něm, mám přesvědět nakladatelství. Vydal jsem zatím asi 236 titulů, které se týkají především tady pohraničí těch zaniklých německých vesnic, které na Domažlicku, na Tachovsku, když bychom to spočetli, tak je jich tady kolem stovky. A nemyslím tím, že to jsou nějaký malý prostě samoty vesničky, ale to všechno obce a vesnice, které měly 10 popisných čísel. Já jsem se s tím tématem, jak se také mluvilo o vyrovnání tady s vyhnáním Němců, jsem se s ním smířil sám, s těmi různými lidmi, kteří jsem chodil, jsem se vyrovnával tím, že jsem psal příběhy, psal jsem o těch vesnicích, zmenil jsem fotografie, takže jsem vydal dvě obsáhlé knihy, které se týkají těch zaniklých vesnic, pak jsem se dal třeba na sklářství, napsal jsem o sklárnách v Českém lese, který pracoval 60, o kterých se taky nic neví. Pak jsem se pustil třeba do mlejnů vodních provozů, obsal jsem 337 vodních mlýnů v Lusi do Neštíren skla, které tady pracovaly v minulosti a za okrese Tachov, tedy jenom těch 337, kde tedy většinou to mělo taky německý obyvatelstvo, mám asi dvou. To bylo všechno Němci, kteří tady byli vyhnáni a ty jejich osoby jsem zpracoval. Pak tam přišli teda Češi, kteří byli potom zase vyhnáni komunisty z těch vodních provozů. Takže to jsem třeba zpracovával. Věnovali jsme se i židovským památkám po Středočeských hřbitovy, které tady na okrese Domažlice a Tachov jsou s kolegou Chvátalem. No a takže popsal jsem tady vlastně historii, nakonec i tady vlastně zámku v Kanicích pro obecní úřad a tady vlastně pro majitele. I tedy vlastně o osudy Praze, které jsme vykopávali v Velštění s archeologama. Takže se věnuju tady tomu, abych se tak nějak odreagoval od toho celku a uzavírám se o sobě, ale ne zase, že bych se neotevíral zajímavým diskuzím a debatám, jako jsem tady slyšel. Tak to je vlastně velmi všecko. Kde je to dostupné, ty vaše výzkumy? Ty moje výzkumy jsou to, co je publikované v knížkách, jinak publikují v časopisech, jako dějiny památek, nebo dějiny staveb, nebo v těch časopisech. A knížky jsou normálně, mám nakladatelství Českého lesa, to znamená, když se podíváte na internet, Zdeněk Procházka, nakladatelství Českého lesa,
tak je to i vlastně knížky, které jsou momentálně prodej, jsou tam zaznamenané. Tak jo, tak děkuju a tímto bych ukončil dopolední blok a přerobil bych.